Uvedený icing nebude, obzvlášť stále ve čtyřech. Až teď se vrací do hry. Patrik Rehočák, Marcinko a je to gól! Patrik Rehočák! Odpočinul si 2 minuty na trestné a srovnává zápas. Tak, ocláři to teď sehrali výborně. Patrik Rehočák byl v pravý čas na správném místě a dokonale využil souhry s Tomášem Marcinkem. Tady není co řešit. Chyba v karlovarské obraně. Lukáš Kulpán neměl šanci zareagovat. No a v čase 27. Čas 27:36. Je tedy srovnáno. Celohráč číslo 19. Patrik. Asistence hráč číslo 60. Patrik Rehočák. Tomáš.